Počkej, bílej balet dneska, ne? Čo povídej, doktore, to už hraje na nástup, povídej. Co mám povídat? Máš to slumit, vole. Ale ježiš, tak povídej, oni tě slyší, jo. Máš to slumit. Čo, vole. Viděl, že kroky. Tak už začíná kombiry na začátku, teď, vole. Stejně tě nikdo neposlouchal, vole. A co mnou vykládá? To jí opět nikdo neposlouchá. Co No vykládá? to bijou, vole. Respekt, aha. To je normální, ne? Přece. Ale držka překnut, Nedbalost, bezohlednost nebo použití nepřiměřené síly, tak o tom rozhodne tady ta píšťalka, to nezal s ní pořád hrajeme. Jasno, ať to taky někdo vyfotí, vole. No počkej, jak oni si podají ruky, ne? Pojď. Tak pojď, ty prezidente. Já si jako chce ten to vyfotí někdo? Laďo, udělej fotky. Trošku posuň si to trošku, ne? Čemu pozběre míče, do pytlíka. Tak jo. Tak to bylo kamery, ne? Co? To bylo kamery. Hannes? Jo. Udy, nechcem se běhnout! Důraz! Jsi oblečený? Pozdravuji tě Hamala. Jo, tak taky pozdrav, že uvidíš. Ale tak pozor, neuvidím. Rásťa už začíná nožky.
Kluci, dávejte si na tom mazla, říkali jsme to. Budeme tam ještě na druhé straně. Pojď ale, Tondo, vracej se! Pojď nám blíž! Pojď k tobě! Centruj to tam. Váňo, pojď do toho! Pojď nahoru, vůbec to nekomentuj! Ale, soustřed se nahoru! Kubu, tak. Pojď! Jsi zálohem! Šimo, ty budeš na obránce dneska, jo? No, na obránce budeš, no. Přehodnotil jsem, ty budeš rychlejší, jak ty. Jsem rád, že tam možná. Pojď tam! Kurva, hoši, jdi do toho, musím jít do toho balónu! Hoši! Dobře, Uli! Hošína, přirábka nemůže jít takhle křížem! To by normálně golman neskočil. Už možná teďka podpolovat. Co, otec, pojď tam. A pojď do toho centru! Super, Honzík. Zada! Super. Pojď, Uli! Dej, Uli! Na co tvoje? Přečíslej tady, pak byli 3, jo? Musíme si to hlídat. Pojď před. Pojď rád, Uli. Já, ale mám tady. Do nohy, vole. Co, tady máš před? Vole, to mám vůbec kecu, vole, před zápasem. Tam byla ta 15! Ale
Dobrá akce. Takhle volnej. Ale Sajdu vstal za ním, vole. Pojď dopředu a pojď k sobě. Dobře, já pojď k sobě. Dolený. Pojď, pojď, pojď. Dobře. Pojď. Pojď taky nahoru. Někdo do souboje, ale. Ulica, mlákej do něj! Pojď, honem! Teda hraj, pojď, hraj. To ní pod sebe. Začnu tam ani niček od toho, ale... Pojďte zpátky, ale. No, a sám. Ale! Co tam máváš? No to ten tvůj hráč. Hlavě se, hej, Juli, dobrý. Pojď blíž. Uli, dobrý klid. Tam dobře. Dobrý. Pokračuj, jak hraješ, Uli. Tam nechoď. Tam nechoď na tu noc. Šimo, běž na střed zálohy. Miro! Pojď na střed zálohy, jo? Na střed zálohy chvíli, Šimo, běž do útoku. Zahrál si střídání vpadu, rozhodčíme kurva, že? Jsem opomenul. To už bylo offside, byl? Nebyl ani jeden, ten má válec. Ten to musel usvět. Tohle už dávno se nedělá. Koleno, ale ne nohou. To už kurva jiný.
Tam Jindřich pustí jedině Macáka a to máva, to je s tím podvodné. Uřešíme. Mám na nás, dobře. Super, Šimi, dobře. Jindřichu, pojď sem. Hele, potřebuji měnit jednička, buď tam pošli Macího, nebo nám bych vymával. Jednička, potřebuji mě tady ve hře, na hru. Nebo buď teda Macáka kudírně, nebo Maci jde kudírně, nebo Maci jde máva, nebo to. Není tam ten podor na druhé straně? Nevím, tam je Jana. A si budeš to odmávat? Až kuseš? Jo, ale klidně tam ještě chvilku, Julie, ne? Pojď. Tam mě hrozně dusno, ty vole, já nevím. Čemu bys tam? Ne, nemůžeme vás to dál. Pojď, pojď. Ale ty tam... Pojď. Pojď, Vaši, pojď. Co nic si dáme? Nejdu paši na svůj zase do útoku, jo? Ani je to neměrné. Třeba. Už to odmává. Dobrý faul jsem vytvořil, ne, ale... Jo? Tebe ještě bude neukoukající útočný. Ale co tam on to víc? Dej, přijdeš do toho. Máme. Přihrál, pojď. Váňa zabíhá, Váňa. Pozor na ty nohy. Tam ne. Tady ho dám, dej ho tam. Už ho tam byl. Pojď, Vašo. Zabíhá Lajna, znamená, že zabíhá Lajna, nebo co jiného? Váňa jsem ti říkal, že zabíhá, ne Lajna. Ten jo. Tam vším Macák, jo. Dodo! Běž na pravou zálohu. Kubo! Míšo, a ty budeš prostě s Pavlem, jo? Já! Pojď, jeden. Dál vyšší. Přihraj pod sebe! Pojď na svý uli tady. Kubi, pojď hrát klasického útočníka. Uli, všechno dobrý, až pod sebe měl přidat, jo? Tam musíš ho zbytečně do toho. Pojď na svý už tady, pojď Uli, tady nestavuj to, Uli, my hážem. Pojď na druhou už. Pojď ale! Druhá!
Uli, tam musíš zaběhnout na ten centr. Ne, teďka tomu Uncovi. Teď tam měl vystartovat Uncovi. Pojď. Jsou tam dva na druhé straně. Uli, nemusíš furt na váňu taky. Podhodně. Jo. Už spadl, že tam ty bude ještě píčo. Zběrej. Ale. Ježiši Maria. Čau. Jsem tu? Výborně. No, teď si to kolo někam jinam, tam mohli na bez. No teďka už stejně mává macák, takže už to je jedno. Piča, už nemůžu. Máme jít hned tady, nebo co? Máme! Čau. No tam je macák, teď si sedni, odpočni si, tak druhé poločas vypíšel. Uli už mohl být slavnej, tyhle. Jo? Já už to dostal. Vy kurvy. Rozdej ten balón, Uli! Kurva. Kde se z toho je, piče, z toho stavím gól. To prohráli dneska, vole. Ty to hráli s Kyrkama? Kyrkama. Jsem viděl, no. 5-1. Kde ten balón, kluci? Nevím. Tahle. No asi nasadíš řetěz, tak podej balón, prosím tě. A pojď, pardon. Ten balón je to. Teď Lajna! Dojď ho! Máme. Už nesmí. Uli, musíš reagovat. Je zpátky. A bacha na nohy, krásně. Je ten balón. Tam to mám v sobě teďka. Nohy na zemi. Kurkáti jsou? Co to je vůbec to? Hrabiši. Před náma. Přímo před náma? O 2 pozice, no. Jdeme si nemají dorost, ty určitě měli dorost. Mají, vole, šmít a tak. Ale to bez toho z malína. Ne, šmít je z malina. Malina? Jo. To je tam stojí teďka. Jsem se s nimi někdy bavil ve škole. Tak ani na tom fotbale, jak on byl ten. Mají opučený, nebo to mají? No tak oni to mají, že když nehrají za malým, tak jdeš do Hrabišina. Tak to máš. Že jo? Jo, oni můžou hrát bojem. Protože se i předtím. No ale pokud to porostek, tak zahrát tam může, vole. Tak může. Nebo on hraje ještě za dorost, nebo za může? Já nevím. Jsem se za to Martin. A ušuli. Máš Honzi jenom tělo. Dobrý aut. Ani ber balón. Pojď z druhé strany někdo! Lepší. Rastio, to musí být jenom Čechrané. To bylo moc tvrdý. Pojď, Pavle, pojď mě! Pojď po ty útočníky! Pojď, se rozbíhej!
Uli, pojď, skočím. Uli, pojď, Uli, seš rychlejší. Pojď, Rasto, střelí! Besalu tam! Tuto! Střídám, pane, rozhodný, jo? Ne, a že máš u sebe. Jo? Pak to nedoběhne. Kupí. Pítí mi padne. Píči mu, ať někdo se tady Čau, nový triko zajebaný. Dělej, to je památeční triko. Co umřeli tu dát. Kluci! Jste tam 3 a má to von! Kuba. Čas, zada! Super balonek. Opravuj! Čo, nemůže tam být dva, jen na dva! Je podle mě nějaký dorostane se to ještě. Určitě. Jo, to končím. Pojď, na svý! Nevím, ale podle mě tam hrál. Tam. Proč? Jendo, běž se to, běž se rozcvičit. Pojď tam do středu, jo, Kuby? K sobě, jo? Teď k sobě útok! Vytáhni to ještě. Dolej, dál!
Mohl být podruhé klavnej. To bylo malé prahnarše. Zahrabeme! Co ty nevíš, co ty Endo, pojď mi stojit, jdeme napít. Ne, nechoď do hřiště, hlavně. Let. Pojď se, kde je taška očí? A co ulity? Spolu tu utope do útoku a Uňa pojď do Ulta do útoku? Všechno bacha z toho záběru. Pohoda. Do kope. To bylo teď, co jsem dala, ty do góla. Ještě na zadní. Tady ta 16 podle mě hrála za malý. Kdy? Myslím, že to jim dali ještě my. Co? To ten Šmit? Ne. Šmit je pětka. U Takový Hanesa. to háro. Ten, co běží teďka sem. Úplně pod. Počkáme do tom rohu, jo? Jen do tom rohu počkáme, jo? Ještě jedna přesaz, čím jen do bezfaulu a důrazně. Bacha na auty, kdybys náhodou házel. Bacha na auty, kdybys náhodou házel. Tak víš, jak to ono. Ale najdi na mobilu je svaček. Je svaček? Svaček. To je balón. IS svaček. Já je svaček na ní. Že jsi to vyhledal teďka? No, tak já si to. IS.
Ačo. Tohle? Není, vole. Není. Není. Ale vole, dobrá. Skákaj, už si chtěl oslavovat. Co nic si dáme? Evi! Uli! Zasranej jsem, kurva. Počkej, máš vle. Na půl. Ježiš. Máš tady tohle? On nechá kapitánskou pásku v Řišu. Nastřel. Jsem myslel, že budu nevím o Slovenče. Jsi zas na tu spolu? Jo, dobře to dělá. Tady napíšu, to se zlo fouka, jo? Přešpací nevím. Prošel jsem jmenovat, to se zlo fouka. Tady máš omal přes zet. Dobře opravdu, vidět, že je opravdu. Ale co? To můžeme jenom u rohu zvítězit nebo... Martin, co mám? Martin? Pojď máme my, jo? 4 plus. No. Dej nechcel, vole. Jo, chceme. Dej tam chcel extrémně celý, vole. Vy jste hráli venku? Jo. Tam chcel furt celý zápas. A pojď Váňa. Dobře. Dobře, Kubi. To jsem nečekal, ty vole. Je. To už se nevím, vole, nebo co? Ne, Míša nahal. Míša žlutá. Robišin má nějaký žlutý? Co? Robišin má nějaký žlutý? Ne, zatím Unca a Míša. To byla zbytečná, ale ne? Hansa, jo? To je docela zbytečná karta, myslíš? No teďka Míša, ne? Jestli ho tahal, nebo... Míša, no, ale to nemyslí, tady jen karta tohle, to se od něj fraška. No, tak protože začínáme samrat na rozhodčího, že to je... A začíná se to dělat zase, vole, šechtání. A mě říkal, ty auty dlouhý, a když to je rukou, říkám, jak to můžu hodit rukou, když to čím dvouma rukama. Dobře, Jary. Pan rozhodčí to vidí. No, ten to, vole. Samozřejmě pan rozhodčí má vždycky pravdu. Tenhle vždycky, vole. Pojď ale, pojď! Pojď na vás, Lunco, za sebou! Oši, tu dvojku musí jenom navázat! Pojď, Uli, prostor, pojď, vítězný prostor! Super, máme, v klidu! Pak máte nějaký zápas? Ještě Leznice. Venku. Už jsme dohráli dneska. Piči. To je zrovna na triku. Pojďme! Pojďte kluci, jedem, o nic nejde! Spoustu času dát góly! Pojď, Uli, pojď, pojď! Ty nevadí, ale hrajem! Pojď, přeber hráče! Najdi si toho hráče a nerozhazuj rukama. Kubu, pak se nasadí.
Tomáši, balón. Jeden tam skočte ještě, Tomáš, běž tam. Mezi ty auta, Šimon ví. Musíte dívat. Zezadu, to je karta! Rozhodčí! Je to zezadu! Samozřejmě, že nedává. On co za žubu? Pojď, hoď to na bránu, Jari! 6, 7, penalta, pojď! Pojď to na penaltu! Mirku! Kde se musí užít. Co? Na penaltě dá góla, když bude hrát zezadu, tak góla nedá. Myslíš? Jasný, co dá zezadu? Maximálně ho může někam vracet, ale nedá z toho góla, ale když je to přímo, tak ho prodlužu za sebe z toho gólu. A jak víš, že nemáme signál dozadu a dopředu? Žádný signál jsme nevymysleli ještě. Musel o něco vědět. Slovo kapitána. Hoši, držte umí! Uco! Peťo! Hele, odráží to, dorážíme! Paní, dorážíme! Odráží to před sebe! Jo! Super, to je ono! Jak odrazil dal Vašek? Jo, ale vlastně on to koup a zeď si to srazil. To je ono, kluci, šikulky, jdeme! Kurva, jsem to spocený pič, já jsem to balil a jsem byl za 10 minut. Byl za 10 minut. Kde byl? Vystup pozice každý! Dobře, posouváme, dáme góle, jdem! Pojď! Ráda! Jendo, musíš být! Děj ty rychlý 3 kroky, okro ten balon, pomož mu v tom manšaftu. Je to tak. Češ teďka hroťagyň. Na mě. Bude mít, čo? Hanec, bude tam. Není, pojď. Ruce, dobře, jedničku, vidí to, máme, pojď, posouvej. A hoď to na penaltu, na góle. Jdeme do toho, šanci! Krásný balón, to je ono. Otoč hlavu! Asi ho pošlu do hry, vole. Asi ho pošlu do hry. Budu, že chce do hry. Pojď, tady pravá! Nevadí. Pojď. Já se vpídu. A Maxi to podpírají oni. Tony ti za 5, Michal za 2, Hannes tady čeká. Dám, když tak hazuj si ho. Nohy na zemi. To je zaut.
Jary, musíš. Dobře. Balón, jestli tam nepůjdu. Šimo, balón šel tam do toho, počkej, on tam jde. Jak víš, tak budu nachystaný na podání. Když jsem otočil. Děti podávají, jasně. No jo, že mají, víš, to Jsou hodní. Jsem se na vás pěkně malý syna. Říkáš, že budeš dělat pro balony, druhý poločas? Já nevím, druhý poločas mávám. Ale pro nás pozor. Já ještě uvidím. Jestli jsou klobásy dneska. Kámo, ve Štítek byla taky rozlučka dneska, já jsem tam chtěl měl zůstat. Dá se ruky. Dobrý střelí, ne? Aspoň, jo? To měli 10 sezóny. Až prožit nějaký. Škoda ta levá, že tam nepřijel. 20 flášek. Ne, my už konci nekončili dneska. Hele. Krásně, kluci! Krásně skeplivání! Krásně uce! Taky jako je vlastní, ty vole. Jako víceméně. Na Lumca, že? Jo. Váňa sklep pod zádama? To je v prdeli. To bylo jak pinball, vole. To tam odráželo, vole. A pojď pomalu, v klidu vystup! Pojď pozice, pojď! Jde bacha. Dobrý. Jsi v obrazu. Já budu. Dobrý. A vím, že jsem dneska slavný. Tam měl být 90, ne? Kapitán, si může jít spočnout. Jasně, no. Nevadí, pojď, nejdi hlavu obsaď! Oni jde nějaký zatáhlej, ne? Co? Váňa, že je nějaký zatáhlej. Uli, pojď trochu! Vsaď Jendo, posuň se Jendo! Jendo! Stopuju, jo. Tak 2 minuty jenom. Gól nepadl, takže. Já jsem zapomněl na to, že já to vypínal přes to tlačítko, že? Už to rozdej. Záda! Ale nikdo mu neřekne. Dělej, Váňo. Teď zajtím od pivo, vole. Koleno. Ne, noha. Ale zase. Jo, píčel, mu zkusil jako Kámo, tak to pěkně vylepšil. No my jsme s ním hráli proti minulou sezónu, nebo ne, na S Robišinem? ne, teď jsme s ním hráli, ale jakože proti nám hrál na podzim. Proti nám nehrál. Dej ho! Dneska.
5 minut a půjdeš, jo? Musím být zavřát. Musíš jít. Dobře, Fi. Tady do útoku, Vítapé zase najde, takhle je, jo? Kuba půjde dolů. Co Leško bude dneska? Nevonování, jo! Jestli odeváš, ty tak nebude. No mi říkal, že Vaňa taky nekoupí. Můžeme rozvíjet plátno. To tady? Protože byl projektor na to. Tak tady je projektor. Kde je projektor? Třeba no. Kde je projektor? Nevím. Čo? Dobře, Kuby! Já jsem to přijde, vole. Máš tam Vaška. Je to dál? Vůbec jo. Ale tak. A tam byl balón. A tam jde na našeho a nic. Počkej, už ne, on jí dá kartu. Uni! Vaši. Ne, zleva. Žádný. Pojď, Páňo, pojď, Páňo! Mu na záda. To se vrátí, paráda! Dobře, Paťo! Šimo, zahřej se taky. Jo, dělám na to. Jo? Ani, čekej to! Dělo! Děle! Erdamo. To je dobrý jonťáček, co to je citron, ne? Nevím. Kámo, my tam máme ty veštídu nějaký krep vypíčený, to je fakt hnusný. U co držu? No. Pěkně, Vaní, Dobře, Pati! Držel tam Pati. Bylo stačí na zem. Jo, pojď. To je idiot. To není možný, toto vole. Takticky. Mišo, otoč. Paráda!
Míšovi. Pojď bacha. Nemáte desítku vzadu! Dobře. Míra, uňat! Kurva, já nemůžu pleskat, já jsem v píči spal na prostě. Ty jsi na brusník, jo, ale. Pojďme! Ještě dáme! Vyrodej góla nůžkama. Vyrodej góla nůžkama, máš to jak Tak vole! Čo za jsem na kurvy. Dobře, vole. A kdybych to neudělal, tak jen gól nedal. A Mira gól, a škoda. Píčel se bál. A neslo. Dobré, jo. Šimo, 60, jo? 60. Jo, 4 minuty. To přijde, vole, snaž se, běž si rozběhat, ne, pojď. Teď jsem byl. Hej, jak ti dojde, když jsi zpátky si sedl? Nevím, já jsem myslel, že půjdu. No tak si běž na Tak budeš za 4 minuty. Tak jí. Tam mám, vole, na ruku, vole. Vole, patně. Dobře, Uli! A dělej! Umleč, ti dva. A Vaňa gól. Škoda. Nemá, dobře! Dobře, Uli! Nevadí, Joši, pojď! Hraj! Dobře, Chrastě, napravil, pojď! Ty jsi ruká píče. Pojď, Ulita. Dobře, vole. Dobře. Eva, dobře! Pojď do gola, vole. Piču, jdeme do kurva. Já budu teďka ten... Nerozeběhna. Až má za chůl. Pičo. Počkej, byl jsem ten hospod, ty jak ne? Jo. Sede. Dobře, Vašo. Já, nevadí. Ty zašlo na bránu. To hezky skočilo. Je to kodejší. A zamakej, nech tam všechno, jo? Sprinty dopředu, pojď. Eva. Můžu se snažit. Pojď, Míšo, pojď, makej. Jarda má. Tady bez faulu. A to vole. Dada! A Jarda, pičo. Máš kartu, vole! Unco! Pičo, kam se sere ten golman, vole. Třetí stejný faul, ty slyšu, tak to vidíš. Říkám, kurva, určitníko! Pojď se to dohrát, jen to neskončí! Jak to piču? Co, už máš strach tam víc, Hej, ale taky se zastaneš, vole. tak ty děláš nějaký ten kitbox, ne, vole? No tak pičo. Hitbox. Míša, vole, ne, Míša tam nejdu, vole. Ne, to byla váha open, vole. To byla váha open. Tak když pičo postavil Pojď, Míšo, pojď. Kociána, vole, proti Kotlovi. Pojď. Ty dva hoši, Hoši, kurva. zavřete si, jste spolu, vole. A ty mu hezky asi si chce hrát hlavou, nebo? Hunza hlavou nehraje, vole, nikdy. On to taky nehraje hlavou.
Desítka! Hannes! Dobře, Vášo. A pojď, Paťo! Dělej! On se je pro další. Zasekni! Zastratí. Mohu dát na to Hannese, kurva. To je potůček. Jsem si vzal moji 15. To Tvoje už dávno není, vole. Čo neblbý, ale máš tam se narve kurva No však šarváku, vole. Šulín. nešili. Co neděl, vole. A co ti zase pískne, vole? Pojď zpátky, pojď zpátky! Je nějaký jídlo? Aspoň, Jo, cigáno, no. yes! Dobře, Jary. Mama. Dobrý, Vašo? Pojď, co jste na to? Ne? Jo? Cvičíš ty cviky na té jedné noze, jak jsem ti říkal? Máš to. Lajna! Lajna! Dneska hraje Srbsko Albánie. No. Dneska to je derby. Stejně tak si černý. Co si umíš pod na kolínku? Ale to nemáš vazín. Někdo z Mediskus, vole. Ale jakoby, ty potřebuješ tak pičo meniskus nemůžeš mít přetrženou. Můžeš? No já nevím, no. To je spíš ta kost, ne? Meniskus je kost. No nevím. To je jaký myslím, že je to kost. Ty jsi magor. No to je A proč kopeš do zdi? Že si nervy? Však to bylo na té Balón, odlovně. si balón budou šlo. Balón, pičo si balón. To bylo na té odlovně, ne? Zkuš tam, Tomáš, zkuš tam pro balón podat. A tady podat balón, vole. Jo, tak to Co podal, vole. No a jak jsi tam kopal? Ne, však ty jsi tam nějak srazil s tou zdí, vole, v tom výklenku. Ty jsi chtěl o... No, tam si, vole. Zkušte na druhou stranu, k tomu Ty si to jsi chtěl vyplněj. to? Kluci, Objímat? kluci, zkušte pro ten balón na druhou stranu si to vy. A tak nemusel chodit Tomáš, zkusí tady být tam. Bude ten úplně nechci vydat to. Nelupu, ale obě dvě ty kole. Pojď makat! Ty co vole, jsi bez spocenej, vole. To je super. To je sám vec. Dobrý Hunci, dobrý. Pojď, Balón, balón. Jednou tak běžte, nic si neuděláte.
Jak se koukali na sebe, jak oba dva nic nevěděli, vole, co se děje. Já si myslím, že já spískám na auto. To nerad. Snaž se, Šimon, pojď! Dobře, Míšo. Dobře, Míša, pojď! No, oni se furt všichni šli z těch dorostů k tomu malý. 16 si pamatuju, že nás tam úplně tretila vždycky. Dorost. No jako není to takové rozdíl, ale jako... Dorost, to hraje nic na rychlost, vole. No i tak, kdyby byl rychlejší, tak dokáže na výtvorný stav. Hele. Hej, Bouncy! Nevadí, pojď, hraj, hraj! Kluci, hrajem zodpovědně! Pojď do něj, Uli, pojď do něj. Bez faulu. Jíz. Před nemyslel, Uli. Hraje to tím stejný. Čtvrtá, hezký dneska. Čtvrtá už? Jo, vole. Kuncem? Uli? Ty čeho šel, tam ta šance to bylo moc, bro. Konce Uli, vole, ten. Míša. Nikdo to myslel, jak jsem vrátil. To se to není vodní. Bernarda. Jsem ukázal na mlávu. Napíš celku, nebo ne? Pojď Vaši. Nech Milovi! A jeden to ní, oni chtěl hrát taky. Pojďme kluci ještě. Unco, pojď zpět! Krasia chce točit. Co je? Krasia chce vystříhat asi. Šimo dobře. Je. Ty čo zastavil, to zastavil, kurva. Nevadí, pojď na to. Kubo, pojď. Šimi, ty jsme být vole slavné kvůli. Počkej. To bylo jak od zdi, ty piča. Máš tam půjde vidět jako. Jo, to půjde určitě vidět. To bylo jak od zdi. Ty vole. Z Kavaškova střela a další má ho. To bylo jak vole jeden ten zápas ty Paříže. Další? Tak teď zůstáváš? Vamo. Sudí, střídáme. Sudí. Ty hluchý koko. Šimo, dozadu. Hasto, pojď. Kubí, pojď do útoku. Pojď to, pojď na to. Čuž střeláme, kurva, můžeš hrát do piči. Dobře, Šimo. Ale bude chládat pozem pomezní. Šádat macákem. To by tě nedoporučil, ale. Viděl jsi, co dělal Martinu v tom brníčku? Tam po něm včera nějaký hasičský soutěže a Martin už byl jako nalitej, že? Ale jsem hádal s nějakýma dětskama z brníčka a Martin tady. S dětskama? Martin, dětská, brníčko a Martin, ráčko. Jo.
A to už nemůžeš? Další schůz. Kámo, ten Kuba, vole, by se vždycky asklidával, bych trošku klidnit, vole. Já Kuba dostal žlutou taky. Jo. No říkám čtvrtá. Už bacha na to vzadu! Nebudeme to otvírat! Tak už tam nejde? No, No, dělal to odrazila Godsdí. Taková škoda. Ty vole. Ještě v životě neví, jaký ty vole ke zpracování. Kraj. warning. Už nebudeme se, víš co, nevyslovujeme se už, jo? Buďme vzadu. Pojďme na těsnou k němu a... Brýlečky. Jo, jasně, no. Nevyslovujeme to, kluci. Jako, víš co, můžeš, když tady nikoho nemáš, můžeš jako, jo, ale... Víš, já vím, tak nic, ale tak jo. Míša Valné úplně. Ty dal do liney úplně. Na Míšu. Jsem musel koukat. Umírá ho zaký. Pojď, Míšo, pojď! Co? Pojď, zavřete! Pojď tam, pojď tam! Uli! Kurva, nech si záležet! No tak, ona se ti nabíhá, ne? Offside, offside! Offside! Ty to nemáš. Unco, mlč! Unco! Efi! Oši, musíme tam jít, ne koukat na ně! Dana! Přestali jsme hrát, oši! Jak tam prochází, vole, jak... Oši, pojďme, Unco! Unco, zůstaň vzadu! Hraj s Honzo! Jo. A myslíš, že tam půjdeš? Skočí mu, pojď! Ale... Co? Pojď zpátky, Uli! Uli, pojď, dělej! Tam máme ve středu, pojď pomoct! Čounco. On to fejknul, on vědí. Jo, jasně. Jo. Hraj, nezdržuj! Tak pak nastaví a něco řeší. No, ale ty musíš do 6 sekund, vole. Mě to stejně kyčel pískal Chodura, vole, v Hrabišině. Teda hovno v Hrabišině, v Brníčku. Míša, dobrý, můžeš dostat žlutou, vole. Aspoň, když jsem vyšel na 6. Za tebou! Dobře, Váňo! Jde s Kubou. Pičo, on vždycky udělá klíčku, ale nenahraje, vole. Běž tam, Váňo! Pojďme, kluci, otoč se! Tady jsou dva, pojď, Hanisku, colej! Kluci, musíme být u nich!
si promíč, Miro, pojď si promíč! Uli tvůj. Pošli vám. Záda! Vašek na druhé straně! Uli! Miro, nemůžete předběhnout! Pojďte zpátky tady někdo. Míša, pojď zpátky. Pojď zpět! Uli, pojď s ním, Uli. Ale proč si někdo nestane při ten balón? Míšo, přeber se na těsno. Je jich tam moc na nás, pojďme zpět! Uli! Čas, Uli, čas. Pošli Milu na druhé straně. Máme. Váže, už jde? Pojď, Míšo. Zelená! Hej! Mladej! Ty to šlo od bílýho přece. Kurva, hoši! To je na hlavní vole. Skočilo. Víš si toho no. Pomezí, co je to noha? Jo. Jsi sám. Prostě Miro. Rozdej víč! Jak se Pičo! Pičo, to už asi až moc viditelný, kurva! Baňa sedne teďka, vole. Pičo, Hannes. Tam mají mezi dva pičotího se celkou, vole. Pojď ještě, Uli! To je náma. Hašo. Můžeš? Uli, hraj ještě, hraj! Zůstaň tam, vole. Pojď, Hašo. Míšo, pojď na zálohu. Míšo, vytáhni na zálohu. Hoši, pojďte do toho vážnáme, jo? To děláš šeškání. Teď písne penaltu, vole, no, vyškání. Hoši, hraje, teď už to nebude jinačí! No, protože je to 3-1. Tady nám vyhájel nad pokryju!
Pojď, konec. Hej, do piče, na to! Břehy. Miro, pojď tam. Miro. Pojď, Hany. Dobře. Dobře, Hany. Pod sebe, vole. Pod sebe, pod sebe, pod sebe. Dobře. Pasto, hraj, hraj! No, vole, co? Záda. Nejmeštěme blbosti! Řešimo! Oši, hrajme to na jistotu, Oši, vzadu! I v tom středu! Hraj. Pojď, skoči! Pojď, Hany. Pojďte mu pomoct, Míšo. Dobře, Vášo. Zbírej, zbírej, zbírej! Dobře, Krásťo. Pičo. Dobrý. Pojď, pojď, pojď. Pojďte do piče. Přesně. A Váňa. Pojď, Váňo! Ne, teď dávej. Pičo! Pojďte, vole, Moravě, vole! Nevadí, nevadí, Miro, to je tvoje. Pičo. Neva! Pojď, nemá, Paťo. Jak malá Morava. Musí skočit tam někdo pro ten balon dozadu. Uli, to škratní tam. Vylezl sem už, jo? Můžeš do kabiny, ne rovnou. Co? Ne? Jo. Váňo. Co mi další? Šo, pojď k němu natěsno, nehní se od něj. Ještě 5 minut nastaví, to je gól, všim tam pěkné penaltu. Míšu. Pojď mi ho, proč jdeš zašváně? Dobře, Váňo. Pojďte si mu! Nabere tam! Míšo, záda. Pojď, Míšo, posti ho tam. Pojďme hrát ještě, Miro! Kde ten ulíta? Neříkal. Ulíto! Pojď sem! Pojď, Váňo, pro sebe. Oši, pojďme z toho zadku! Váňo, co říkal? Váňo, co říkal po té Malé Moravě? Já jsem to dával na to.
Ne, nemá, ne. Jo, Fatim, dobře. Nevadí, pojďme, Už je? Už je? Máme 6 minut. Pojď, teď se, pojď, Stávej, Unco! Už Mišo. Ale mohl líp. Čím to zbalíš, vole? Bude děkovačka, když to je. A tak však je ještě 5 minut, ty vole. A co jdeš do hry? On tam zase balí, on tam balí. Zase tam. Balí Janči. Mira si vidí furt na podtlesku, když jdeš do útoku. Ne, nikam 87. nefudrávejte. Mira si potřebuje vychut na podtlesku, ale tribunu. Ale... Však ani netrefil nás, jo. Si. Však jeho za ní a Vašek. Nediskutuj, pojď! A Vašek stáhl. Nech jim balónu, co srdce se na to, pojďte na svý! Já bych ho vůbec netrefil. Ale jako zakončil. Co točíš tady? Většina. Pojď a gól, vole. A do Raše. A pošli. Dobrý, Efi. Uli. Vy si děláte prdele, myslím, že si děláte prdele. Jak se baví s trenérem, ty píčo jedna? Jo, to máš to nějaká paní, vole. A nedělám si prdel, fakt. Musíš, Míši, musíš. Co jsi říkal, co? Že to sleduje nějaká paní, ty vydá. A psát takový, vole, že si to hrozně líbí, jak je a to. Tak pozdravuju. Dobrý den. Pojď, nabídka! 3 minuty. Bez faulu, on je schopný, on je schopný písknout všechno, ale. Čum, ale tam bude jenom něco a on už to pískne. Teď by tomu. Co nemám nic, co mám Miro? Miro, když jsi viděl, že mám offside. Nemám odkop. No odkop, ne offside, vole. Nemáme odkop, Miro. Vystřídám 99. To je hovno, 80. A čum a Mira ještě si dá gól, vole. Musí. Padej na penaltu a Mira rozhodne, vole. Jestli dá gol, tak tam běžím za ním. Kámo, to by bylo nejlepší ukončení kariéry, vole. A proč nehraje proti Ložnici ještě? Nevím. Nevím, proč nehraje už. Proti Leznici. Čumišu. A Mira, vole. Mirku. Penalta, pískej to. A on to občubere. Ještě dej na Miru. Smíšo. Pojď Miro, ukonči. Ve stylu. Mira končí. Hej, tak co je, vole, fanoušci, co je? Jo, dneska je. Teraz se dostane? Kluci.
Ještě bude tak 5 minut nastavených, vole. Jeden gól, pak jim pískne penaltu, vole, v závěru. Ne, to neví, vole, klidněj víc, vole. Hlavně, aby hra vyšší nerovná. Do půlnoci, vole, aby to vyrovnalo. Tenhle pan rozhodčí vždycky dá. Ale úplně. Nemůžu si ho dělat co vole. Poslední 2 v 80. No. Jo!